Dámy a pánové, naším dalším hostem je Přemek Forejt. Přemek Forejt je nová velká hvězda české gastronomie, že jo? Zejména teda samozřejmě v Olomouci, ale jezdí tam prý lidi z celého Česka. Je to tak. Je to tak. Vyhrál jste v nějakých hodnoceních různých, že jo, loni? Vyhráli jsme, no. Co jste vyhráli? Vyhráli jsme restauraci roku. No. V Olomouci, no, jsme, jo. No, ale vy jste jako slavná restaurace dneska. No, vykládá se o nás, takže, no, takže je to hezký. A měli bychom jenom, co je tohle? To je dárek pro vás. Já jsem, on je to jako i s náma tak spojený, protože u nás vlastně v naší restauraci lítáme tady v těchhle těch botech. Oni jsou taky boty za trest. On už to nikdo nenosí a my to jako nosíme, takže je to jako naše prestiž. Tak já si myslím, že ho budu slušet a udělají vám strašnou radost. To jsou jako klasický prestižky. Si asi pamatujete a teďka už to jako nikdo nenosí, teď už je to takový jako... No to je ideální, mě to přinést. Děkuju moc krát. To jste moc hodnej, že když to nikdo nenosí, že to se... Hlavně, ať mě to sem nenosí ve velkým, jo? Stačí, děkuju tyhle jedny, v těch já pak poběžím domů. No, ale vy prý jste si připravil něco speciálního, jo? No... Jo, dá se říct, že tak jo, no. Tak oni mají nám přivý stolek teda? Asi jo, asi. Tak prosím vás, přivezte nám stolek, my tady s Přemkem budeme, protože mě říkali, že mám si říct o ten stolek, že máte něco speciálního. No. A co to bude teda? No, to je takový překvapení. No tak jdeme na něj, ne? Tak jdeme na to. Už to vezou. Tak, a co to je za překvapení? No, vy jste vždycky říkal, že, nebo vy vždycky říkáte, že neumíte vařit. Ne. Tak já bych to chtěl udělat tak, že vlastně teďka jako vás... To vypadá jako lampa. To naučím. Ono je to taková jako pololampa, no. To svítí? No. Vy jste přinesl lustřík jako? Ne, no to je lustřík. To je takový svítící talíř. To je taková jako kravina, no. Budeme sedět? Jo, sedneme. No to je výborný nápad. A proč já tady mám tohle, když chci papat? No, protože vy si to budete muset udělat sám. Já jsem si říkal, tak jedu až z Olomouce. No, tady já tam byl nedávno, no, zase tak daleko to není, no. Tady do hlavního... Tady se dojímáte tím, že jste dojel až do Prahy, jo? Ano. Semka do hlavního města a... Sem. Do hlavního města. A tak jako vždycky vařit někde takhle daleko je strašně složitý, tak jsem si řekl, že vlastně vy jak si stěžujete, že neumíte vařit, ano. Takže že teď se na to tak jako vrhnete. Aha. A tohle to jídlo je tak jako vymyšlený. Tady skoro nic není, ale... No, to já vím. A jsou teda nějaký tyhle typy. A jmenuje se to, nebo jmenuje se to Urob si sám. Je to takový předkrm, který jsme u nás vymysleli, protože jsem chtěl jako udělat něco interaktivního, něco do čeho jako... Urob si sám. Ano, do čeho jako ty lidi zapojíme. Mm-hmm. A já bych chtěl, aby vy jste si to tak jako začal skládat. Nebojte, nic nespálíte, je to studený předkrm. Takhle, já vám něco řeknu. Nebojím se vůbec. Tak to je dobře. Že bych se jako bál cibule nebo něčeho. To nemám. Tak jo. Tak říkejte, co mám dělat. Tak jo, takže podívejte se do té malé knížečky, ale Ne, že se podíváte na poslední stránku, protože to byste... Jo takhle, to já budu dělat podle knížečky. Aha, to je krok. To je podle dívíte starýho... se, co to je. Přesně tak. Tak první krok máme za sebou a ten jste zvládl skvěle. Tak. To jsem udělal. Dobrý. Jdeme na další. Kdyby náhodou jste si s ničím nevěděli rady, já vám s tím svatého Jakuba, položte do spodní části. Tak. To je tady ta chuděrka? To je tady ta chuděrka. Vemte si takhle, ne, nejdřív si utřete ruce, protože na to budete šát rukama, že? Jo, to jste vzal ve vlaku, nebo kde tohle? Ano. Tak, vy prý jste vařil v Londýně, jo? Jo, prý jo. Jak dlouho?
3 roky. Jo? No, skoro 4 roky. Vy vás zrichtovali dobře. No, tak já jsem tam zhubl a už jsem to nikdy nepřibral. Ale maloval jste se v Česku nebo ještě tam? V Česku. V Česku už. Já jsem vždycky chtěl vypadat jak pokérovaný kriminálník. To se vám povedlo. Tak jsem Tak začnem. Tak vemte si ty mušle toho svatého Jakuba a přesně... A položte ji do spodní ano, části. Ano, přesně tak. Můžu jít rukou teda, jasně, jo? Jasně, vemte ji rukou. Ten mušle svatého Jakuba. Mám jí dát semhle. Ano, tak jak je to na tom obrázku. Nedostane se mi ta barva na tu mušli. No, už se vám dostala na prst a můžete si zase utřít prst. Tak, dejte si ho na semka. A proč tady mám barvu, která pouští, když budu papat? Protože to je sepijový ingoust, to je jedlý. To není tak, že bych vám tam fixou něco namaloval. Jo, to je koření vlastně. No, dá se říct. Tak to je mazaný. Tak, vemte si tu druhou. Vemu druhou. Mám to tady. A to většinou normálním lidem trvá 5 minut, tak já doufám, že to stěnem. Ale jako, já to nemyslím nějak... Měl jste někdy případy, muž pobodal muže v kuchyni? V kuchyni? Tak, Přemysle. Tak. Mám tady obě. Teď máte další stránku, co tam ceny? Osolit solí Maldon. Tady, super. Jenom tak, jako... Jenom si to tak lehce osolte. Taková velká sůl. Mm-hmm. Krásný. Teď jste to možná trochu přizal, ale dobrý. Tak jste řekl trochu, tak... Ne, máte to dobrý. To poznáte takhle. Je to krásný. Mm-hmm. Tak mám další krok? Jdete další krok. Jako a co to je? No to je celý. To máte, byste si se skládal sám ten předkrm. Ale jak to budu jíst jako? Tady máte příbor. Jo, teď si rozbiju tu práci. Ano, byste si to vytvořil. A jak se to jako naberu teda? Naberte si to, smíchejte si to celý dohromady. Teď to ale celý zničím? No jasný. To je absurdní, ne? Tak já se s tím půl hodiny dělám a teď to zamíchám do sebe. No jasný. Tak byste jako si takhle, to... jako normálně? Ano, přesně tak. No. No to je ale jako šílený. A tohle to třeba, tohle si můžu vzít rukou? Ano. Takový suchý tohle, ale. To si musíte dát všechno dohromady, že jo? To si musíte, ono vezme... Tohle jako je starý motýl trošku. Takový mrtvej babočka. Ale já chci tohle. To můžu, tu. No to si dejte. To jste si udělal takový jako sebe. Já vím, že jsem mušlí svatýho Jakuba s pálenýma okurkama. A co kdybych já si dal ty mušle, posypal a sežral hned na začátku? No to byste mohl, ale to by vám... To byste si neseskládal to, toho jako, že bych neměl motýla dneska, no jo. Když máte hrát, tak nechcete motýla, chcete jídlo. Ale je to výborný. Dá se to? Výborný. A tohle to taky. Na Olomouc dobrý. Ale není k tomu příloha, že jo? Je výborný, jak jsi na to přišel. Ale to jste někde viděl, ne? V Londýně. To jídlo jako takový, no. Tak je to servis mušlí svatého Jakuba, to už je dávno vymyšlený, ale ten servis... No, to vím, ale tohle ty... Tak ten servis, ten jsme si tak jako vymysleli, no. To je takové prostě... Nebo u nás, já chci, aby to jídlo nebylo jenom jako, hele, jdu se do restaurace najíst, ale aby to bylo prostě... Aby to ty lidi bavilo, aby no, jako dobře, přišli bavilo, a... No, to je krásný. A kolik by to stálo asi? To ještě není naceněný. No tak zhruba, no, aby jsme věděli, jestli má cenu lítat vůbec. Má, tak my jsme až to jako... To výborný. Až na konci světa Olomouc, takže my ty ceny nemáme tak hrozný. No tak dobře, kolik stojí motýl, no? Plus, minus ještě, to nemusí být definitivní, ale tak to odhadujte, no. Tak plus, minus, asi dvě stovky, bych řekl. Dvě stovky? Jako v tom je ta moje práce teda, nebo? No 200 je docela dost na to, že jsem to dělal celý sám. Nicméně je to vynikající přemýšle. Tak,
Tak vynikající. Chválem. A o to víc. A když přijdu do Olomouce, tak vás tam najdu. No jasný. Naše restaurace je z bývalého divadla, nebo to bylo bývalý Olomoucký divadlo. A vlastně my jsme tam tu hru tak jako zpátky vrátili. Máme otevřenou kuchyň a bereme to, že to je takový naše pódium a já chci, aby to právě pro ty lidi bylo show. Já chci. Já jsem z Brna, já se omlouvám. Já vím, to je nehoda, ale z toho se můžete dostat. Dámy a pánové, a to je pro dnešek opravdu všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Až náš ten plán, co víš, že s náma mám, spláchne kránu tam, kde nás to složí. Můžem říct, že žít jsme zvládli víc, než kdo jenom snít, u zdí se drží. Vždyť dávno víš, že stoupat můžem výš, jen chtít se nebát, jen chtít se nebát. Ať holomráz je venku, žár je v nás, jen chtít se nebát. Plápolá to stále v nás, tak prosím neuhas žár svých snů. Plápolá to stále v nás a chceš-li při mě stát, já nezhasnu. Co zkrouhne krásnej schon, nechme na potom chmury i strachy. Máš můj slib, že žít se dá i líp, bát se přestaň chyb a šanci zachyť. Vždyť dávno víš, že být si můžem blíž, jen chtít se nebát, jen chtít se nebát. Ať holomráz je venku, žár je v nás, jen chtít se nebát. Plápolá to stále v nás, tak prosím neuhas žár svých snů. Plápolá to stále v nás a chceš-li při mě stát, já nezhasnu. Zvládneš, o čem sníš, jen chtít se nebát, jen chtít se nebát. Ať holomráz je venku, žár je v nás, jen chtít se nebát. Plápolá to stále v nás, tak prosím neuhas žár svých snů. Plápolá to stále v nás, šli při mě stát, já nezhasnu.